Čau čau, zdraví vás Kuncoš, já vás vítám úplně nový epický série z WoWka, už jsem chtěl říct série Hunter Story, já stojí vás dneska nezdravím. Už jste bez tak z názvu videa poznali, že to bude série, která se bude jmenovat Tanková výprava. A o co v ní půjde, že budu expit tanka, což znamená, že Kuncoš je teďko dáme úplně pryč, dáme si kde ten new character, dáme si tady... Ona se budete ptát, proč jakože chci Alianci zvolit, jo? Ale bude to z naprosto jednoduchého důvodu, protože z Hordy, co se týče expení, tak už vlastně vidíte všechny oblasti a já bych to dal od znova. Všechno bych to. Ale od znova, kromě ty začátečnické oblasti 1 až 10. Takže já se to udělám tak, že to vlastně pojedu za Alianci, protože za Hordu už mám Huntera. A jako tank si udělám Paladina. Přemýšlel jsem o tom, jestli se mám udělat Humana, nebo Humanku. Samozřejmě víc postav tu, ale dvarfy teda nemusím. Tohle ani nejde a dráne už teda vůbec ne. Ale udělám si, teďkom fakt nevím ty, jestli jsem udělal humanku a nechci vás zdržovat od toho, protože už těším až půl hrát. Ale fakt nevím ty, teďkom, ale asi si udělám humanku a zrovna tahle nevypadá vůbec špatně a možná není ani nic nebudu mít, možná se kouknu. Haircolor bych nechal, protože hnědý vlasy jsou určitě lepší, nejlepší. Co se týče hairstylu, no nevím, jestli nám, jo, třeba tyhle budou možná lepší, takový lepší, jo, dobrý. A pomenuje mi Kuncoša. Že to bude jakože Kuncoša, ale ona, že jo, to je vám všem určitě jasný. Dáme accept. A co se týče heirloomu, tak si je pošlu tady ze svého epického variora. Protože se mi to nechce expit tak pomalu. Aby to taky někdy doexpil, ale co se týče série, tak se na ní určitě hrozně těším. Tohle je vlastně první díl a možná si říkáte, proč jsem začal natáčet novou, když mám dostočenou jednu, ale já chci ji natočit, tuhle sérii. Chtěl jsem ji natočit původně, až bude 100 odběratelů, jako odměnu, ale na to už jsem si zase myslel co jiného, takže těch sérií bude hodně a určitě si můžete teď dočkat dost dávky videí, protože mi to zase strašně začalo bavit a proč jsem začal natáčet Huntera, protože jsem vám tam na konci videa něco říkal, tím pádem budu čekat na vaše komenty, co mě na to řeknete a až pak budu hrát, nemůžu hrát, že jo, bez toho. A já si tady se zvím, co to si je. Jo, to jsem si tady poslal zpátky, protože jsem to zkoušel se zraně Alianci. Každopádně já si už pošlu Kuncoša a pošlu si tam tady ten mečík, tuhle sračku a ještě jinou věc. Počkej. Jo, to mám tady. Jsem blbej. Tak, tyhle tři věci a nějakou 100 golů, ať se trošku má naše Kuncoše, že jo. Kuncoše, a jasně, a tohle vara valíme pryč, protože vara teď vůbec rád nechceme, sice je to taky tank 160k, ale to nepotřebujeme teďkon, potřebujeme tady Kuncošu a já už se na ní vydám a uvidíme, jak nám to půjde, kolik dneska levelů uděláme, nevím jak dlouho zatím natáčím, bude to pár minutek, takže zapnu stopky a uvidím, nevím si tam začít nechat... Ježišmarja, jestli to mám nechat ten trailer hrát, protože... Nevím, jestli vás to zajímá. Nebo trailer, nevím, jak se tomu nadává, prostě to videjko na začátku. Ale já ho nechám, budu držet hlubu. Hustý. While successful, the campaign in Northrend proved costly. And the humans now seek to bolster their strategic holdings throughout the world. Under Varian's daring leadership, humanity now braces itself for a renewed conflict with its perennial enemy, the Horde. The Horde! As the great cataclysm rips across the world, familiar threats have once again arisen closer to home. It now falls to you to defend the kingdom and uphold the honor of humanity. Tak, to jsem slyšel úplně cůstý, jo, se toho strašně bojíme, že jako Horda je nějaká zlá, nebo já něco tam kecel, mě to nezajímá, jsem to nechal jen kolená, zároveň už jen kvůli teda vám, co kecem, a jdeme už pařit! My taky něco někdy zahrajeme. Hoho, máme kostěk, a máme první kostěk, zabít Wolfy, a tak jdem na ně. Tak, prvně zabijeme, stopky, šup, a jej, tak, dáme si epický itemy, už to je krutý. Proč mám one hand match?
teda Mainhand, sorry, mám Mainhand Sword a to z důvodu, protože budu tank, že jo, takže druhý budu mít štít. Je to jmenuje se to, že jo, tanková výprava, takže budu tank. Sorry, že se jdu hrabat v nastavení, ale já prostě musím, protože mi to strašně tady se. Musím jít do interface. A dáme si Arony, extra bary nějaký, Elvis nem je, protože nás to sere, nás to tady je, nás. Ježišmarie, ježišmarie, tak dobrý. A ještě si dáme action bary, všecky tady tyhle ty. Počkej, kde je autoloot? Autoloot si hodíme, protože v začátku budeme brát všechno, co nám padne pod prdel. A co to bylo, dobrý. Tak, vezmeme si tady, ježiš, ještě dáme tohle, jo. A vezmeme si tady ještě jeden questík, třeba nám nalézt úplně epickýho a my budeme zabijet jak svině, můžeme dneska uděláme třeba level 156. Tady. Tak, dám nám tady epickou čestu, kterou nepotřebujeme. Já se s tomu zvyky ve schládkem to zrve, jak ty ve. Čiže co to je, to mám zabíjet, jo, to mám taky zabíjet, ale prvně, ježíš, furt mě to hřve, kurňa, ta alianční hudba, jo, to je strašný. Ty jo, že hraju alianci, to taky nechápu, ale. OK. OK. Tak já jsem s tom ve sluchátkách, že jo? Tak ten nějaký Blackrock, ježišmere, to musíme zabít, ježišmere. Tak jdem na to. Tak to bylo epický. Tak to bylo hodně epický. A tohle taky. Zabijeme všechno, co vidíme, co vidíme. Všechno to rozklujeme. Zabít! Pojď, pojď Vargu, pojď. Pojď, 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 počkej, ještě ty, počkej, toho jsem zabít nemusel, co? No tak nejsedu. Ježíš Mara, kvůli tobě mám kombat, ty blbečku jeden. Ty blbečku, dělej, dělej, zaboj. Dělej. Dělej, tak, dobrý. Dobrý, super. Je, a už máme první epický bagl. Vykendovalé kombat, dobrý, tak dobrý. A zabijeme dalšího vlka, mrototo, už máme level 2. Nebojte se, není tu žádný power server, pokud sledujete videjka, taky si víte, že tuhle to je normální Blitzlike server. Ale prostě to jde rychle, protože je to prostě kata, že jo. Dopocela tank na BDC HC, tak to my nepotřebujeme, protože ještě tak dobrý nejsme, ale tank bychom si tam mohli hodit, jo. A to jsem četl ještě tak tady. Tady. Tak, já jdu odřezat questík. Protože z něho bude mít nějaký super loot, který v budoucnu se nám bude hrozně moc hodit a určitě ho využijeme strašně dobře. Tak dělej, dělej, Human God je strašně pomalá. Ale taky zadu vypadá dobře, ty, se mně líbí. Tak, co tady máme, jo, já super, no, dělej, no, ty jo, tak to berem, jako to je hodně dobrý, to je hodně dobrý. Přičumte, ty jo, teď máme fakt dobrý handky. Co to máme na zádech, kurňa? Ježíš Maria, už se mi tak nelíbí. Ježíš, svůj, velká mapa. To jsem se úplně leklaš. No a teď máme zabíjet tady ty, le. To jsou orkové. Zabijeme hordu, protože teď není hrajeme za alianci, tak zabijeme hordu. Tak, jeden mrtvej. Podělej. Druhý mrtvej. Ježíš, teď jsem klikl na druhýho, to nevadí. Třetí mrtvej. Dělej, pojď. Pojď za boho, dělej. Rozsekej ho, rozsekej ho. Tak, dělej, dobrý, dobrý. Tak, čtvrtý zabitej. Tak ještě čtyři. Začátka je to expení fakt nuda, fakt nevím, co o tom mám kecat, ale nějak to spolu musíme přežít. Možná se ptáte, proč jsem chtěl natáčet expící sérii, protože jsem si chtěl zkusit vlastně za tanka, bude to vlastně úplně co jinýho, jo. Nebudeme expit Huntera, ale budeme expit tanka, takže v téhle sérii se určitě dočkáte mnoha dungeonů. Jestli raidů, to možná nevím. To možná nevím. To možná nevím. Jestli nejdu, to možná nevím. Zdravím Kuncoša, nabízím ti možnost stát se členem nové gildy Vikings. Nemáme připojit se naše vikingské gildy, budu spousta nebo ani gildu. Jasný, beru. Tak, a už nevím, co jsem říkal. Kurňa, co jsem to říkal předtím? Kurňa, už nevím, co jsem to říkal. Kurňa, fix. Tak, nevadí, jdeme dál. Hele, to, co jsem mám na zádech, to se mi fakt nelíbí. A tady mám otazníček někde v prdi. Tak pojď, kam s tím mám zajít? Tady za bratrem Samuelem! Bratře Samuele! Concentrate letter! Tvůj epický dopis! Dej mi ho a dej mi XP!
Díky moc, kámo. Ježíš, takový sračky tady mám dělat. No nic. Budu se chovat jako velmi slušný vovkař, který se rád přiučí novým věcem, i když to všechno 150, 40 tisíc milionkrát dělal. Hopity šupity, hopity, hopity, hopity. Tak, já dobrý, zabijem tady nějaké čeráky, tak jdem na to. Practice judgment. Tak. Ježišmarja. Tak. Practice using... Ježišmarja, tohle se musím na sobě. Ježiš, tak tohle se dáme semka třeba. Judgment. Kde jsou ty training dummy, nebo jak se tomu nadává? Až tady? Tak tam se tam vydáme. Ježiš, to musím také obcházet tupej hřbitov, no. OK, tak rovnou si uděláme tenhle questík. Ježiš, to je pomalá humančí brel. Nevím, jestli teda ostatních klas není. Je rychlejší, ale... Bez tak je. Tak, to je jedno. A tyho jsem to nenašel, jsem si úplně slepej, že jo? Jsem úplně blbej. Slepej. Ježiš, toho nemám zabít. Ježišmarja, jsem oba mysnul. A fuj, ten expert, to se mi nelíbí. Fuj. Tak je to bude lehčí. Tak šel za boho, tak dělej, dobrý, no, dělej. Tak. Kde jsou ty training domy? Já bych je rád viděl, abych si mohl splnit quest. A já jsem ale zase vážně slepý, že jo? Že jo, lidi? Ten quest asi není povinný, takže jste na něj upřímně vy... kašlou. Že jo? Tak aha, oni jsou tady, Ježíš, já jsem slepej. Ty vole, co budete říkat, taky jsem tu debil, úplný kokot. Tak, quest je splněný, jedeme dál. No to nevadí, zajdeme se za naším bradrem. Svým humančím, epickým mečem. Ježíš, kudy to jdu? Kudy, že jo, za bradrem se budeme, máme to vrchem, ať je to hustější. Až stoupneme mu na stůl, dáme Power of the Lights, kompletujeme to a je to Join the Battle. Nevím, prostě, abych joinoval Battle, ale to je jedno. Ježíš, ty guildě furt tady nekeci, ty nějaký sračky, mi to nezajímá. A chápu, jsou to nějaký borci, kteří začínají s lovkem, tak si říkají, no, to bude super guilda, založíme spolu, ne? Ne, jako, já zase nebudu říkat nějaký keci tady. Byste jako říkal, že hejtu alianci, je to já ne hejtu alianci. Teď bych nějak víc ani nehrál, že jo. Ale už nebudem kecat stračky a jdeme se vydat na questíky. Questíky, tak dobrý. Tak tohle jo, to máme taky zabíjet, takže pojď sem. Zabiju tě. To, pojď a, jo, to je damage. To je damage uši. A jdeme na dalšího, ať to máme rychle z krku, to začátečnický nudný quest, a můžeme se vrhnout na dungeon, který bude úplně super. Potkáme tam nějaký borce, který bude strašně dobrý a všechny zabije. No tak jej, no, dělej, tak, dobrý. Goblin asasiny, proč mám zabíjet gobliny, já mám gobliny rád. To je teda hrozný, to je hrozná věc. To je hrozná věc. Možná jsem neslušený, že se mi nepozdravil v té guildě. Ale dobrý, padl na magl. Já jsem neslyšel, že jsi mi nepozdravil v té guildě. Ale to je jedno, natáčím let's play, stejně si za chvilku vypadnu, že jo. Jsem tam jen tak 4 fun. Jak se to česky říká. Tak a ještě posledního goblina asasína. Oni tady ještě nahoře mají znak hordy, ty jo, tak to si děláte sem, že já tady fakt killím hordu. Tak injured soldier revived, tak jasný, takže jeden. Ty prosím tě po mně nechotil, na tebe nemám náladu. Druhý. Tady dáme třetího, ať je nějaká prdel trošku. Třetí, tak ještě dáme čtvrtýho, tak třeba tohle. A se bojím, že když půjdu k ním, že oni mě napadnou. I když jsou červení, tak by mě měli napadat už teď. Ale to je jedno. Ježíš, teď mám zbytečně kombat, protože jsem blbej. A to je jedno. Už to zajímá, takže pojď. Tak, a splníme si questíky, jo, dostaneme ty hodně dobrý boty. A dáme novej, dostaneme novej quest. A dostaneme i nějakou čestu, wow, to se nám hodně hodí,
Počkej, vajstík, takže my žádný nemáme, že jo, tak ten se oblečem, ty jo, to je burst. Nový botičky, nová česta. Ty jo, teď jsme se parádně vytunili a nějaký Hunter si tu myslí, jaký je borec, když tady přijede z... Jak se tomu nadává raketa, ale tak nějak. A myslím si, že strašně, ježiš, kvůli tobě mě to laguje, ty padej, odsaď, prosím tě, tady nemáš co dělat. Tak, dobrý, poštu nemáme. Což je fakt překvapivý, že jsem si myslel, že poštu fakt mi budou. Tak dáme complete quest a tady máme zase nový Blackrock Invasion, jož už mara. Ale to já nepotřebuji takový srečky. Už náš taky blbosti. To já nepotřebuji. Blackrock Orc Weapon. Já mám zase zabít orky. Kurně, že jsem nešla hrát za hordu. No, ale ta hemonka se mi nějak fakt líbí, tak zezadu je fakt, to je fakt pěkná. Počkej, až tam bude mít štít, tak to bude horší. To nebude už tak pěkná, ale tak je dobrá. Ještě jsem se nedal humana. Protože jsem měl už vymyšlený jméno Kunsoš a nevím, jaký bych mu dal jméno. Ty jo, to jsme zabili orka a vzali jsme mu zbraní. Počkej. Co se to děje? Už jsem se že by padl server, to by mě hodně našlo. Oh, fungují tady makra, který jsem se vytvořil na hordě. Jo, takže si dám makro na makro, protože to je určitě neužitečný. A ještě si tady dám, ježiš, takový, ježišmarja, rude. Jo, lomeno rude, to když to někoho zaspamovat. Ještě safe up, kdo neznáte? Tak, safe je velmi užitečný. Když napíšete tak kdečka safe prostě, tak je to strašně super, protože vlastně vám, je to samozřejmě na ISu a uloží vám to hru, že jo? Takže vlastně, když spadne server, tak nebudete až tak úplně v prdeli, ale jenom trochu v prdeli. Zvlášť když si to uložíte, no, někdy se taky stane, že to haluzácky uložíte brzo a pak si říkáte, jaký se strašný skleři, teda skleři ne, spíš borci, a vzpomínáte si ten krčmu, to je fakt dobrý prostě, jo. Hustý, tak. Jdem zabije další, tak, další Weapona. Ještě tady Weaponu, dej mě Weaponu, prostě, hej, dej mě Weaponu. Dej mě Weaponu, já si ji vezmu a budu tě pak zabít ještě líp. Tak, ještě co tady mám ještě za quest? Ježišmarja, mohl bych si pro něčí, co mám dělat, že jo? No jako musím uznat, že když jsem tu expil. Na odtlku. Tak tady bylo vypadalo úplně jinak, bylo to tady celý zelený a byly to nějaký banditi a vím, že se sbírali z nich nějaký masky nebo co to bylo. A tak aspoň poznám Alianci trošku líp, vlastně já jsem ještě Alianci na Kata nehrál. No jo, to je fakt, jsem takový loser, co? Já jsem prostě zasloužil i hordák, ale ta humanka se mi fakt jako docela líbí, to je fakt dobrá, to je fakt dobrá. Aspoň ty let's play budou víc bavit natáčet, když se mi budou furt dívat, jo. Ne, jako, až tak blbý, jak teď s ním nejsem, jo, ale... No, možná jsem. Prostě, prostě... Ty mé keci berte jako s nadhledem, nad věcí, pohoda, klídek, jsme tu uvovka. Žádnej a nic jinýho sem nepleťme, že jo? Že jo, nebo se tady ještě rozkecám a začnu na totální sračky. Tak zabij ho, dělej. Počty. Já nechci mluvit prostě, ale se mi to zatím moc nedaří, že jo? A výborně, máme level 5! 5! A jdeme si odevzdat a možná uděláme, no to asi neuděláme šestku, to si moc věřím. Máme 14 minut. Plus ještě máme něco, co jsme dělali, než jsme začali hrát, když jsme vytvářeli tuhle hodně pěknou jmenku. Tak a nebudu furt nadávat na to, na jí vzhled. A budu radši kecat něco. O, tady je, no čau Gardovi. Čau chlape, jsi fakt fajnový chlapík. No, jelikož jsme skecali pár minut, 5 minut, zhruba něco takového, takže zhruba máme takový 20 minutek a teď jsem uploadoval Hunter Story zrovna. Ježi, počkej, já si musím rozhodnout, vyberu si tohle, protože to je epický. Aha, dostanu oboje, díky. Ježiš, teď jsem něco kecal, že jo? Jo, že jsem uploadoval Hunter Story a normálně video mělo 17 minut a uploadovalo se tam 80 minut. Takže jako, jestli to bude mít 20, tak mám snad 2 hodiny co dělat, jo. Teda samozřejmě já u toho nesedím a nečím to
Je, už jen 79. Samozřejmě nedělám, jo. Ale sere mi to, protože pak ten net laguje, já to taky napiču a nemůžu to nic ani pořádně dělat, jo. No. Tady si vezmeme, co je nejdražší, aby jsme jako fakt vydělali hodně goldiásků. Protože goldiásky strašně moc potřebujeme, nejdražší je tohle, tak super, díky. Tak, a naval, doma dělej, tak, pojď kámo. Máme nový nějaký ty? Sračky, nějaký nový? Jo, máme auru a jenom auru, tak na to serem, to nepotřebujeme. Tak, a co tady máme za quest? Kurtok the Slayer. Tak to jdeme zabít, jo. A nechci vás nějak strašit, ale asi pak to video ukončím, protože nechci to zase dávat na YouTubeko 30 000 minut, jo. Ale samozřejmě pak, když ty let's play jsou delší, tak to si to díl užijete, že jo, to je úplně jasný. Musím nějak využít nějakýma kecama tu cestu, co tam jdu a budu si hezky skákat, protože já si ji přiblížím, tak jo. A to je dobré. Ne, fakt na to narážet nebudu, tyhle. Tak, čekej, ty nás tady neser. O, tak to byl epic kill, bitches. Epic kill, bitches. Tak. Tak, už nebudu kecat. Ještě ty jsi možná frka, nebo něco jsem dělal, já už nevím, nějaký stračky. Tak je, pojď, a jdu po mně oba, je to skill, je to silný, je to souboj, to je souboj. A kritika z brz 8, miss. Miss, tenhle se nezdává, furt misuje a miss. Naše humanka vypadá, že se to nečinně stojí a jen si tam občas mlátí mečem, jak nějaká líná žena, tak to se mi vůbec nelíbilo, ale souboj to byl epický. Souboj hodně dobrý. Ending the invasion, takže možná to vypadá, že skončíme invazi orků a vydáme se zabíjet třeba. Chtěj, gobliny jsme taky zabíjet, třeba se vydáme zabíjet. Koho si by se mohli vydat zabíjet? Třeba Blatelfy. Ne, ty ne. Ne, někoho se třeba vydáme zabíjet. A skončíme invazi orků v tomhle hnusném, krutém prostředí. Tak, utíkej, ty humanko, utíkej, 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 utíkej. O ne, už jsi tady, už jsi tady, už jsi tady, ježi, jam, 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 tak a už jsi u maršála. Make Brida. Tak vezmem si, jo, hustý handky, které jsou hodně hustý, tak dáme complete quest. Hustý, report to gold chart, accept. Tak. A gold chart je strašně daleko, a já už nevím, co bych vám povídal. Takže to udělám tak, že to tady si také sednu. Počkej, já si musím, počkejte, já si musím udělat screen, že jo. Musím si udělat screen, který půjde na tuhle tu sérii. Aby tam nějaká, jak vždycky píše YouTube, co to vložím miniaturu? Tak ty říkám, jo, co vložím miniaturu. Tak a dáme si, hele, tohle odděláme, že jo, protože se nám, ne, mocinky. Ježišmarja, tak já fakt mluvit nechci. Takhle já nemluvím, to nejsem já. To jsem teď nebyl já, to byl někdo jiný. Tak a uděláme si takovýhle třeba epický screen. Počkej, teď vypadám hnusně, já mám hnusný equip. A to je jedno, vypadám cool. Udělám si takovýhle epický screen, kde vlastně bychom mohli na tu oblohu napsat tanková výprava. Že jo? Že jo? Tak je tak uděláme a vy to uvidíte už v téhle miniatuře. Počkej, čím se fotí? Tímhle? Doufám, že tímhle. Já jsem to asi vyfotil, nebo já nevím. Každopádně se s vámi takhle na téhle pozici rozloučím, ještě se kouknu, mám minut 19 plus tam bude nějakých, takže to bude zhruba 25, takže to mám za 7, 80 až 90 až 100 až 110 minut, možná 120, co dělat. No a každopádně já se s vámi loučím u tohle prvního let's play stanka její pravdě, doufám, že jste se nenudili, doufám, že vás to bavilo, doufám, že jste si to nážitě užili z těch 20 minutek strávených tady chozením, lítáním, běháním, zabíjením drsný orky, už tam tady jdou nějaký šampioni, Starwind Royal, na koních, který bych se s hordákem hned podal všechny, že jo. A to je jedno, doufám, že se vám jako líbilo a už si jo, tak se nechte like či odběr, pokud nemáte. A uvidím se u dalších videí, uvidím se u Hunter Story, uvidím se u... Jo, Hunter Story, jasný. Jo, a už ještě tankové výpravy a z Hudsonu, nevím, jestli se uvidíme, protože už se to moc nebojí, ale to je jedno, to nebude ještě, takže čau, čau, lidi, čau. Čau, čau, fakt čau, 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 fakt čau, čau, jako fakt čau, čau, jako fakt čau, čau, fakt čau. Dobře, už kladu, čau. Čau, čau.